Daniel Siniakov porazil Němce Bellera po třech setech 3-6, 7-5 a 7-6. Bylo to hodně napínavé. Jak složité to bylo? No, tak z mojí strany to určitě bylo velice složitý, protože jsem nehrál úplně optimálně, jak jsem chtěl, ale snažil jsem se uhrát každý míček a bojoval jsem prostě o každý míč zvlášť a vyšlo to nakonec, protože fakt dneska jsem to jedině, můžu říct, že jenom vydřel. Znal jste svého soupeře před utkáním, věděl jste, s čím do toho půjdete? Já jsem ho osobně neznal, já tady neznám skoro nikoho, ale slyšel jsem od kluku, kdo to je, takže něco jsem jenom věděl z toho, co mi někdo řekl. S vámi ve druhém ani ve třetím setu to nevypadalo úplně dobře. Kde jste sebral ty síly na to, že jste to otočil? No, jak jsem řekl, i když jsem prohrával, tak jsem to nějak neřešil. Prostě snažil jsem se uhrát každý míč zvlášť, jako kdyby to byl poslední míč a bojoval jsem úplně do konce a jsem rád, že to vyšlo. Jaké je pro vás v 16 letech nastupovat proti dospělým? Tak je to určitě úplně něco jiného než v juniorech, protože víceméně tam můžu říct, že jsem jeden jako třeba z nejvyšších a tak, a tady jsem hodně menší, nejsem tak vyspělej, takže je to úplně něco jiného, ale je to jako cenná zkušenost určitě. Moc krát děkuju a gratulace. Děkuju.